žirafále a také tam pod střechu dostávají krmení. Tady nalevo máme antilopy rosy, to je druhá největší. To jsou žirafy. Rohy rosy, jakoby do výbrky. Taková antilopa se živí travou, listy, stromů. Tak pojď si, jděte se. Utíkej. Utíkej na stranu. Nemám nic. Nemám nic, jdi na stranu. Tohleto je 10letý Lukas a tenhle ten druhý je 13letý Mik. Žirafy Rothschildovy. Já se ještě maličko vrátím, on nás bude následovat. Tam ty antilopy rosy se živí travou, listy, stromy a jediné spásají ty kopřivy. Ty zelené kopřivy. Taková antilopa denně popne klidně 20 kg krmení. Jinak mají chutné maso a mléko, tučné 10%. Takže tady si taky všimněte, jak ty žirafy chodí. Jsou to mimochodníci. Levá přední, levá zadní, pravá přední, pravá zadní. Nic ti nedám, ukaz ti nemám. A ty jsi šel za mnou až na konec, víš ty? Až zítra něco možná dostaneš. Takže to byly žirafy Rothschildovy.